Tak, všechny tyto úly byly přesunuty, přišly o létavky, je to cirka 8. den, takže se do nich půjdu podívat, jak to vypadá. No, takže koukám, že příkrm vybrán, jsou tam trošku něčeho stvrdlýho, tak to pak přikryjem, teda prolijem a mrkneme se dál. Že by jim chyběly létavky, to nevypadá. Krásně se si s tím poradili, aspoň tady ty první. Takže se na ně mrkneme. Medník zatím nechávám, protože tady mám v okolí pohanku a oni mě unosej. Já teda o ní moc popravdě nestojím do medu, protože to není zase tak dobrý med, ale prý zdravý a zdravej. No ale nechám to včelám. Takže budou mít aspoň přirozený med na zimu. Jo, zanášuju to tady ve velkým, to není určitě z té mé kilovky cukru, tohle všecko, jo. To, no, tady je úplně plno. No, jenom tohle to je v podstatě 2 kila medu. A to určitě není ze zalitýho kilu cukru. Takže vidět, že snužku mají. Tak, plno plodů, vajíček, obsedají to krásně. Vůbec bych neřekl na první pohled, že přišli o všechny létavky, které vytvořili nové rodiny s novýma včelýma matkama. Což mě překvapuje, čekal jsem, že to bude nějaký hodně zesláblý. Tady jsem dal před 7 dnama mezi stěnu a vytáhli ji krásně. Je to dobrý. Tak to má být. Buď tady, nebo dvě, že bych dal. Asi vytáhli i tuhle, každopádně. Tak je to dobrý. No, chci se podívat, hlavně aby to bylo dostavěné až dolů a už v podstatě řeším to, aby byly naskládané na zimu, že jo. Co si budem povídat. Tady je matička, nechám ho tam, nebudu ji lovit, protože v podstatě tady u toho horního tíma prohlídka končí. Krásně se schovala, tam je, mezi rámkem a souší. No nic, pěkně je složím. Tady je vidět, že já jsem chtěl hlavně vidět, jak vypadají po tom zásahu přesunu. Po tom přesunu. Je to dobrý. Vrátím sem souš na kraj a podívám se do dolního. Tak, dolní nástavek, jo. Po přesunu, jako nejsou úplně vrchovatý včelami, je poznat, že přišli o dost včel, ale myslím si, že bez problému dávají, že to zvládají. Tak, tady je prázdná souš. Ten vrchní je OK, ukaž ten spodní, ano, stavijou to, je to dobrý. Rád bych viděl, jo, zásoby tady mají taky. Ten spodní je takový, tady třetina poloprázdná, ale v podstatě kontrola u konce, protože spokojenost. Je vidět, že očistíme, je vidět, že přesun včelám nějak neublížil. A to jsem chtěl hlavně vidět. Plodu plno, matka v pořádku. Místo mají. Početnost si myslím, že je dostatečná na to, aby znovu zesílili do úplně plného a nemyslím si, že to nějak moc zasáhlo, takže super. Tak, co se týká medníčku, tak ještě ho tam dám, protože je vidět snužka z těch polí, takže nechci prostě zase úplně omezit prostor, ale zase vím, že dole mají celkem prázdno, takže přemýšlím, že ho tam nedám. No, ještě se na něj podívám a uvidím. Tak, medníky jsem se nakonec rozhodl nechávat ten jeden.
malej, protože tady přece jenom je pohanka v okolí a nosí ho tady i z lesů, takže to ještě nechám a uvidím. Sonda to můžu vždycky. V této chvíli v nich ale ukládají velmi málo, spíš to nosí do plodiště. Zase jsem přikrmil zalitým cukrem 1 kilo, jenom vzhledem k tomu, že snůška té pohanky. Kdyby se to nějak zvedlo a začali nosit víc, tak přestanu krmit úplně.